dámové, pánové, jsme tu opět u Alana Wakea. Jsme po koncertě Vikingů, nebo po koncertě spíš Alana a Barryho. DJ Barry zasahuje. Brďo, ale tohle je macatá skříněčka, až to ani nepoberu všechno. Jak jsme na tom s municí? No nic moc. Halo, projdu. A my bychom tu měli... Co to... Ne, ale ne. Kombajn. Já to poznám, to je kombajn. A ten kombajn je agresivní. Nikdy jsem teda nezápolil zneškodní kombajn. No výborně. Výbordelně hro, to je přesně to, co jsem si přál. To jsem si vždycky přál, že tady po mně půjde kombajn a zombíci najednou. Protože to je přece ta moje oblíbená kratochvíle. Do toho kombajnu ani nejde střílet, to... Nebo aspoň si myslím, že nejde, že ho musím jenom svítit. Ojojoj, ten kombajn je hodně zlej, ale... Kombajne, glični se tam. Glični... Ne, on se neglične. On je hajzl. Pane komba... Na světě je 65 miliard krav, dobře. Ano, šéfíku, nevím, co si pod tím mám úplně jako představit, proč mi tohle povídáš, ale... Tady máš dáreček od prasátka Pepy a si vybitý. Dobře, mně se líbí těch random hlášky, prostě těch týpečků, jako to je úplně... Na světě je 60 miliard krav a prasát. Říkali prasátek, ne? Nebo jen kraviček? No to je jedno, ale prostě je to úplně taková tak strašně random informace. A tady... Jo, tady se někam šplhá. No, proč mám tady šplhat? Mě někdo vysvětlil, tady mám jít do baráku. Jo, otevři Barry mu dveře od stodoly. No, dobře, no. A tady pak projdem. No, asi hej. Vypadá to tak, že to máme použít. Tady kurník bychom teď přejít nepřešli. A... No, jo, tady je klíček. Jo, takhle. Tady je to trošku děsivý. Jo, a tady je zavřeno. A stodole je tady vpravo. A tady jsou nějaké dveře? Tady jsou nějaké dveře, ano. Barry. Aha. Či tohle nejsou ty dveře, které hledáme. Tak halo. Al? Is that you out there, buddy? Ne. Yeah, it's me. Hang on. Ahoj. Nesvíť mi do očí, ty. Ano, Barry, padáme. Přesně tak, tam slakuješ ve stodole, děláš úplnej shit. A... Aha. Tohle kdo otevře? I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Looks pretty heavy. No... Hey, I think that's the farm on the other side of the field. We're almost there. This farm is a crazy place for crazy people. Druhý kombajn. Já se divím, že Barry se nepošitoval, když tady slyšel šílenýho Valhalla. Šílenýho kombajna, ale očividně mu to nevá. Jsi zvětšinou strany, Barry, jo? No dobře. Tady si někdo měl asi tupej řetěz a skřípnul si tam čepel, tak to tady radši nechal. Starý bohové znají pravdu. No dobře, to... Tím nelze nesouhlasit. S Old Godama bych se úplně nerad hádal, jako... Aha, to bychom asi měli, no, Barry. A? Ježišmarja, pardon. Zamomluvám. Ale to počasí mě nenechá prostě chvíli zdravého úplně. To je... Aha, tady někdo má rád termosky. Indiana Jones tady přežíval atomový výbuch a vykopnul z toho dveře, radši od ledničky. Ale... Bože, ale hrozně mě to oslepuje ta baterka. Na tom videu se to tak hrozně neleskne, ale... No jo, a když koukám na ten náhled, tak to je dobrý, ale mě to hrozně... No, když já na tom videu to chvíle mašajní do obličeje. Osgard. Jo, koukám, že tady malinký pódium jenom pro vybrané slečny. The power downstairs was out.
but I was sure I could fix that at the fuse box. Jo, tady z důvodu přehrávače jsme zjistili, že nahoře budou pojistky. Nevím, jestli je to normální, že amíci mají pojistky v patře. You know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the booby hatch. Staří bohové znají I pravdu. don't think they keep too close an eye on them at the clinic. They seem to slip away a lot so they can get wasted. No kidding. Those guys sound awesome. Ale je to fakt zvláštní, jsou pojistky tady. Seber stránku rukopisu. Aha, tady na zemi, dobře. Tak co mě čeká? Tajemství chybějícího týdne. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Okay. Tak záhy zjistíme, co se stalo. To je hezký, že mi tady rukopis řekne, a za chvilku ti řekneme, o pojistky, ahoj. Tady Thor, tady Odin, rozumím. Tak to pojďme nahodit. To funguje a nikdo mě nepřepadl. To je úplně neuvěřitelný. Ne. Of course, we need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Lady of the Light? Oh, that's gotta be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Ty ale ty máš pamatováka, to úplně čumím. No tak přehraj. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Trošku zapomínáš, že tě hledá FBI, Alane. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry, this is... Ne, to je ta zlá voda z jezera. To nechlastejte, kluci. To je nefiltrovaná jezerní voda. To není dobrá pálenka. Seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, God damn it. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire. Aha. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Kluci, ale chlastat vodu no, Barry zase vytuch, ale Barry je taky pořád nikde vytuhlej. No, my se vytuhli oba, dobře, no. Ale má otevřený oči. OK. Proč spíš s otevřenýma očima? Ne, on je jenom v nějakém delíriu. Co to? Jo, my jdem hrát. Halo, co to mám? Skam... Aha. Já jsem tady duch. Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Tak ukaž, co se stalo.
Jdeš tudy? Jo. I Aha. remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript. Dobře, Alan zvládnul vylízt. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! No úplně Resident Evil. Ale... Hele, už tam je bába. I'd been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. OK. A tak to víme, že Alan tady spisoval pro She temnotu. must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it behind you. Alice? She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. What the she fuck? drowned. No! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. Temnota je teda pěkně zlá mrcha. Je v pracovně, běž k ní. Ne, je mrtvá svině. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back. Nekoukej na mě, bábo. Jo. No. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old. I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night.
fall. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. On Alan Wake. Under the influence of the dark presence, I wrote a horror story that is coming true. Well, we're expecting a record crowd from the neighboring counties. Naturally, we hope to break the record set by last year's Moose Fest in our neighboring town, Watery. Ladies and gentlemen, some people have asked me, what's the big deal about Deer Fest? And I think that this sums it up. It's about friendship and community. We've got a great party coming up, but let's try to hold it in until tomorrow and get through the night in one piece, all right? Bere si tam chrupka. A já si chrupkám taky. Someone will come for it when the time is right. Thomas said so. He wrote it. The key is insurance. It's my job to keep it safe. Safe in the light. Always in the light. Ajajaj. All the manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them. I think my tongue just took a crap in my mouth. No jo. Oh, wait, we're in jail now? Oh, Al. Al, this is not good. That about sums it up. Ne, Barry, ne. Barry si spobil nohy. Oh, I am never drinking again. No to už jsem řekl tolikrát, I Barry. need to talk to Weaver. She's the one in the song. The Lady of the Light. What, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here. They're not gonna... interviewed Wake. I had some reading to do first, Sheriff, and let me tell you, it was an interesting read. No, když jsem spisovatel. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. There's no way you're walking out of here. You hear me in there, Bret Easton Ellis? Huh? Agent Nightingale, I want to talk to your superior. Well, we all want things, Sheriff. I wanted my... Look, that's not possible right now. Agent Nightingale, I insist. Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick. Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this. You're joking. Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official business. Whoa! Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. Oh my God! Light. We need light. It's the only way to fight this thing. In my office. I've got your things there. Follow me. Oh, man! We're sitting ducks with the lights out. Stay cool. Tak, já jsem trošku smutnej, že já nemůžu mluvit. Já teď jsme 10 minut koukali na příběh, teda vysvětlilo to aspoň prakticky všechno, co se doteď stalo. Z toho mám hroznou radost, že teď vlastně víme úplně všechno důležitý. Teď už nám chybí jenom ten vlastně závěr, jak to bude se vyvíjet dál. A mělo by to končit tím, že happy endem. On to tam říkal, myslím v minulém dílu někde Alan, že to napsal tak, že tam musí být zvraty, že si budeme myslet, že umře, ale že to nakonec dá. A tak co tu máme? Nightingale tried to make sense of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind real. On taky chlastal špinavou vodu z jezera, nebo? No, klid, to bude složitější. Ježišmarja, to byla rychlá. Slečno, rychle nahodit elektřinu. No, tak já to zmáčknu, já to umím. Já zmáčknu. No, už tam kroutíš. A kroutíš dobře. OK. Ale jsem rád, že šerifka je celkem normální. Wake, what do I need to know? What do you need from me? They can be hurt in the light, only in the light. And I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this. Light. Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant. I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on.
let's get back to your friend. Já mám takový pocit, že... Wheeler, Hej! I need you to stay here. Mě Co? We're going to fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in two places at once. I need your help. Well, okay. Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do. Night Springs? Like the TV show? Gotcha. Oh, hey, that radio guy is on the list, Maine. Who's Frank Breaker? He related to you? My dad. Hey, is this like a secret society? Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back. You'll come back for me though, right? As soon as we get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Through the back. My hangover wants a pizza. You think there's any way I could order one out? Zkus, Barry, zkus. Ale teda trošku, já mám rád příběhové hry, ale tady teda dostat se ke slovu chvíle máte. Furt někdo něco musí povídat. Rukopis, ten tu byli předtím. Nightingale felt the situation veering out of his control, but the gun at least felt steady in his hands. He was ready to fire, resolved that he would let this happen over his dead body. And yet he hesitated. He had seen this moment before, read it in the page. He was transfixed by the déjà vu and the horror that he was a character in a story someone had written. Then the monstrous presence burst in behind him and dragged him into the night. No, ale i díky němu mi tady šerifka hodně věří, protože on byl fakt magor, jako na první pohled. Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. We can't reach the gate's control box from here. We need to get to the other side over the rooftop. I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay? Are you sure? Okay then, but hurry. OK. Hrdina sám na své cestě do temnoty. Alan Wake pokračuje ve svém příběhu. Ale já jdu tou stejnou dírou, kterou jsem šel. No je. Tak pometej, hrdino. Jo! Vole. I needed to reach the rooftop to get to the other side of the broken gate. Já tady jdu dobře. Ale tady něco použiju. Jo, to je žebříček! Na páčku, no ježišmarja, teď úplně na random, tak mi tady pokousala temnota do paty. Ale tak ono se to dohýluje. Ale když je autohýl ve světle, daleko silnější, nebylo by rozumný si pak svítit baterkou na hlavu. Jen tak jako... Jo, že by to dávalo vlastně celkem smysl. Aha. A tak vložíme baterku. Máme dost baterek. Je tam nějaká špína taky. Je tu ještě nějaká špína, kterou můžeme posvítit. Škoda, že takhle nejde uklízet doma. Ježišmarja, to by mě bavilo, prostě žádný vysávání, vytírání, umývání nádobí. Prostě vezmete baterku a vždycky jenom, pojď ty špinavý talíři, já se na to posvítím. Ježišmarja, to by bylo absolutně geniální, ne, že bych nějak extra uklízel, to není úplně silné. Co? Ve světle můžeš, ve světle můžeš ublížit, no dobrý, ale jak to víme. To je taková, a tak já hele, to je helikoptéra, ne, tam, nebo, počkej, to vypadá spíš jak letadlo, to je nějaký veliký, ne, na helikoptéru. Nebo je to helikoptéra, to asi bude helikoptéra, ale hrozně blbě se mi to rozeznává z té dálky, ale je to hezký, že je to vidět, to je moc hezký, prostě Batman signál. Jedna špína. Ale. Špíno, ty si myslíš, že můžeš na mě číhat tady hned, kam já mám dopadnout? To teda ne. Tady pokropíme ptakopisky. Dáme baterku. Tak děláte si ze mě. Jo, oni vlastně nedávají damage, já jsem zapomněl. Což je sice teda zvláštní, ale ty ptáci jsou fakt hrozný slabkové. Přijde mi, že dost plejtvám baterky, no, ale... To mám tady přeskočit. Jo, tady je rampička. Ale ty ptáci jsou spíš jako děsivý, než že by... Ježišmarja, tady chcípnu. Ne, nechcípnu. Já jsem mně se stalo, zajímalo, co by se stalo, kdybych jako, to pomáčkal, tak nepomáčkal. No. Hey, Sheriff, your password. Night Springs? What's that all about?
It's a stupid joke we have. That Bright Falls is the original inspiration for the TV show. This town can get weird at times. Never this weird, though. Aha. You need to bypass the damaged control box. What am I, an electrician? Hold on. Já přemostím, já stavím mosty běžně, sice padají, ale... Jo, já myslím, že bude nějaká minihra, au. Damn, that's smart. Good job, Wake. Okay, stick close. Our first stop is the town hall. The keys to the chopper are there. OK, tak to bude asi dlouhá cesta. Paní, a umíte střílet? Ale tohle bouchá? Ne. Ale hezky tady kooperujeme, dokud jsem nedostal sekerou do krku. Bohužel ty baterky mi hrozně docházejí. Slečna, střílejte, já šetřím. Tak se mohu vrátit pro tu munici, ale nechce se mi do té temnoty. Co to? Jelene. Neříkejte mi, že s ním budu fajtit ještě, jako potom. Ježišmarja, kluci, já vám tady dám dáreček. A pomůžeme tady naší milé. A to je velký pán, nese zelí, malý pán. Do prdele, blbé. Jsem myslel, že šerifka to trošku pokryje líp, ale... Není zas tak zkušená jako já. No dobré, a kde je ta blbá radnice? No to nevíme, ona nás musí dovést. Tohle je radnice a to nevypadá jako radnice. Pane? OK, vybitej a musíme... Tak je to asi radnice, nebo tu jdeme aspoň projít. A tam je nápis nějaký. Pomene? Jo. Následuj tady naší milou šerifku. A uvidíme, kam na... Ježišmarja. OK, tohle bylo trošku děsivý. Tohle musím říct, že... Ale je celkem zajímavý, že když je Alan jako brutální hororovka, prostě hororový žánr, tak to není lekačka, tak prakticky nic mě tady nepošitovalo. Aha. To víš, že jo. Do pytle, hej, a dost. Dobré, je to dobré. Aha, není to ještě tak dobré. Ale fakt mi docházejí baterky, mi přijde dost. Dobře, asi to já tady otevřu. Polutíme. A rozrazíme závoru. Jseš snad, vole, nákladní auto, nebo což? Ženská jedna. Aha. A dal bych si tady nějaký pořádný americký hot dog, jako za $3. To bych si dal. Aha, beru, nebojte slečno, já beru všechno. Všechno berem. Ty to budeš otevírat zase půl hodiny, že jo? Haló? Aha, nečekaně, no protože paní to musí pořádně pootvírat. Au, ty svině, jedna. Baterku. No. Hezky oba do jednoho, pojď mi. Tak, ale... Střílej! Bože. Co to... No a...
No šéfe. Bože, když vůbec se dostává ten světelný damage. Au. Tohle je špatný. Já jsem měl víc házet ty světlice. Ještě jednu. Dobře, tohle by šlo. Ale nebudem šetřit, protože tady můžu chcípnout jak nic, jako. Já neprosvítím tím plotem, to si děláte ze mě shit. No tak když cvítím. Ale nemířím, no. Tak co už to zvládnete otevřít, slečno? Teď. Slečno. Let's go, Wake. No, super. Bože, tohle město nemám rád, fakt nemám. Vyhrazeno pro zaměstnance města. Já nejsem, ale mohl bych být. Já budu váš nový starosta, říkejte mi Alan. I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change? Fine. They should be in the clerk's office on the other side of the building near the main entrance. Gotcha. Alane, já bych to radši udělal znova. Myslím, že rána elektřinou lepší, než tady dostat po papuli, ale tak jako jak myslíš? Stránka rukopisu, tak ukáž. Temnota je odražena. The darkness that wore Barbara Jagger's face was furious. The story in the manuscript had been making it stronger all the time, but now the light had set the writer free and hurt it, weakened it. It was only a matter of days before the dark presence would be strong again, but meanwhile, it would be difficult to recapture the writer. No, temnota je smutná. Co to? The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. Barry mi poslal textovku, jako prostě. Barry jak? Kadit. Kadit a svítit. Daj, ty svině. Berem loveckou pušku. Ještě už jsem se bál, že se zase kličnu. Dobrý, ještě něco tu je? Ne? Kafíčko, já mám rád kafíčko, bože, ale jestli tohle všechno Alan pije, protože musí, protože jako nevím, kam by si dal všechny ty termosky, tak ten dostane dobrýho pajtlováka z toho kofeinu. Máme světlo, máme svítilnu, teď už se nemůže nic pokazit, tohle je úplně, ježiš, my to máme hrozně, tady asi nám přijde něco fakt zlýho, jako. Okay, Sheriff, I got the keys. Co pak se děje, slečno? Barry? Why isn't he inside? Aj. Kdo ho hodí auto? Barry, utíkej! Barry, look out! Barry, move! Barry! He made it inside, Wake. He's okay. Dobře, když to říkáš. The storefront's blocked. Come on, Wake. Let's go around. We can meet him in the back. No, já nevím, jako jestli je Barry v pořádku úplně, ale budem je to Barry, ten musí být v pořádku. Okay, koukám, že je lovení tady lososů, nebo spíš losů, má tady velkou, jak se tomu říká, já zase neumím slova, bože, uměj slova. Lovení tradici to má velkou, ano, děkuji, mozku, děkuji, že jsi se dostavil. Nevěř nikomu ve tmě, no tak to už jsme tady párkrát měli. Koukám, že asi slečinka, ta šílená, co tady píše ty nápisy. OK, tak počkej. Mně to vypadlo. Ale vypadlo mi to moc dobře. Moc dobře mi to vypadlo. Tak jdeme. Já jsem zapomněl, že mám už tu super velkou baterku. Já velký světlonož. Wheeler should be waiting for us in the backyard. Keep the hell down or I'll call the sheriff. Oh, hi, Doc. I've got it. Don't worry about it. Sarah, about time somebody showed up. All this shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest.
I know! Go back to bed! He's got a point, Wake. Look, this town can't take this. It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual. I hope you're right. Come on, let me get this door open. No, Wait, you got the keys to the bookstore? Perks of being the sheriff. A girl needs to get around. a tak tohle je celkem hezký vysvětlení, že holka si musí umět poradit, jako... Jo, já to beru. They're really taking advantage of your presence here, Wake. I heard they're selling a lot of your Alex Casey books. Right now, I'm not a big fan of my own writing. Pan Wake není ve městě, můžete jej zkusit požádat o autogram. No to víš, že jo. Takovej džebejt. Kupte si jeho knížku a vzem tomu, že je ve městě, můžete ho otravovat, aby vám to podepsal. Cynthia práce. Cynthia Weaver worked hard, following her obsessive rituals, sometimes fighting them, always giving in to them in the end. She haunted the halls of Bright Falls' abandoned power plant. She marked her caches with light-sensitive paint that could only be seen by eyes that had been touched by darkness and saved by light like she'd been. She was preparing defenses and supply lines for the war she knew would come. The war between the forces of light and darkness. Takže to kreslí Cynthia, měli jsme pravdu. Ahoj, pardon, I don't že... see Barry. Look, Wake, maybe that's him. That's the way to the chopper. OK. Barry, já musíš střílet na ně, ne do vzduchu. Kafe, já vidím kafe. Já si dám kafíčko, děkuji, hro. A možná si odskočíme na záchod, i když počkat, já jsem spisovatel, ne kočka. Tak nic, pardon, já si to poplet. Tady se budeme zase bránit. Jo, nebudem se bránit, OK. Ahoj festivale, taťka je doma. Ajajaj, myslím, že kostel nás před temnotou neochrání, slečno, ale no co už. Aha, prý si nemáme brát sebou zbraně. I'm gonna give Pastor Howard a piece of my mind about this lock. Ugh, I told him to get it fixed. Jo. Here they come. Let's take a break. Nemají rádi manuální práci. No, já jim asi i rozumím, i když někdy je to velice fajn, jako... No. Aha, co to? A to jsme to dobře dali, holka, to jsme to fakt... No ale ta sekerka, co máš, asi pro moje srdce není úplně to ideální. Ale víš co, tady máš světlicu, blbečku. A co tam schováváš? Vybitej. Rychle to hází pod sebe. Ale ne, no tak, uvaž baterie. Ne, musím si přehodit zbraň, protože nemáme municu. A to druhýho chci, tohle chci, no, děkuju. Světlico, buď nápomocná, děkuju, nabíjej, ale ne. Tak, svít. Proč to asi nesvítí? Halo? To je všechno? Ne. To není všechno teda. Já jsem si tady vyházel něco, co jsem si vyházet nechtěl. Ale my jsme to asi dali? Okay, it's open. Let's go, Wake. OK, zajímavý. Asi paní šerifka nám tady zachránila záděl. Podívat se. Kostel. Why? Well, it's tradition. Tady asi nic nepokradu, no, tak je to kostel, to by byl velký had, ale tak... Co to? Stránka rukopisu v kostele? Temnota pronásleduje Wakea. For it to be free, the dark presence needed the writer to finish the story. Again and again, the story let it get frustratingly close to the writer without letting it capture him. It was bound by the events depicted in the manuscript, but it could pursue the writer indirectly, put others on the task, and stop those who would help him. It took over everything in its path, made them its puppets, and sent them after Alan Wake.
Na své cestě neznala žádných zábran z Alanových přátel, dělala své loutky a posílala je proti němu. Já mám takový pocit, že Barry má problém teď. Mám takový... We're almost there. We'll have to go through the basement to get to the parking lot. Yeah, there's no way going through the crypt will turn out to be a bad idea. Sklepení, no tak, co se dá dělat? Tak jdem. Máme nabito? Nemáme. Ale máme tu munici, ale z druhé strany to vypadá. Aha, ne, tak ani z druhé strany. Co to? To není dobré. Do pytle. No tak, ale to je ten druhej. To byl asi perfect dodge. Pardon. Halo. Vlož baterie, ale ne. Ale to je pak šerif. Ale dobré, no, tak jo. Zase tam vrzly dveře, to se mi nezdá. To se mi nezdá dobré. Tady spalovná mrtvoly. No dobře, já jdu radši od toho dál, nebo tam ještě na mě vyleze ohnivej Barry a já se pošituju. Dostaň se přes kostel. Kopnout. Ano. Aha. Ne. Guess that one saw the light, huh? Dobře, ty Ježi. You like that one? Tough audience. Well, I got plenty more. What are the Christmas lights for? Protection, man. Like garlic against vampires. Vampires. The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on. Barry, vyhráváš právě zlatýho bludišťáka, protože já myslím, že každý z nás máme takového kamaráda, jako je Barry. Protože vždycky mi Barry někoho připomene a no, to asi nepotřebuje víc slov, jako prostě Barry. No, proč to dělá? No, protože prostě Barry, no, co čekáte, je to on. Tak jako, co byste od ní čekali, ale jako... The Bright Falls General Store is now my favorite place in the entire world. See this headlamp? It's like a superpower. I can just look at one of those things and they die. It's my flaming eye of Mordor. Plamené oko Mordoru. Yeah. Hey, I want a headlamp. Last one. Bastard. Jako, musím říct, ale že Barry není úplně blbej, jako čilovka je vlastně super. Alice lapena v temnotě. Alice had screamed until she had no voice left to scream. Around her the darkness was alive. It was cold and wet and malevolent and without end. She was a prisoner, trapped in the dark place. The terror would have burned her mind out, but one thing made her hang on. She could sense Alan in the dark. She could hear him. She could see the words he was writing as flickering shadows. He sensed her too. He was trying to work his way to her. Okay. No nebojte se. A vůbec jsem si nevšiml, že mi to poslední dobou dalo nějaký checkpointy, to mě trošku děsí. Musím přiznat jako... Ale zajímavý, že je nás tady tolik. To... When someone throws a damn school bus at your head and you're about to take a helicopter ride with someone who may or may not have a pilot's license, you're cleared for departure to Night Springs. Night Springs. No thanks, Sheriff. Každopádně, děcka, teď se mi akorát dal záchytný bod, kterýho jsem si všimnul, takže to bude pro tu epizodu vše. A my se uvidíme příště u dalšího dílu Alana Wakea, teď už když víme, o co jde, bude to o to příjemnější. A já doufám, že jste si videjko užili tak jako já. A jestli se vám líbilo, hoďte mi tam ten like, koment a odběr, já budu moc rád. A zatím čau!